Však uvidíš, až to přijde. Já vím, že oni se dívá všude. Ti prolezovají nosní dírku. Tak? No. A oblíznou ti vždycky ušiska. Tak něco čekáme, kde jsou? Auč. To bylo ráno mrtvý. To nadělal vždycky bordel úplně, že? Pineframe. Okej. Okay. A to tady bylo jenom jedno policejní auto. No. A kvůli 16 dolarům, ty vole, jako jsem se namáhal otevírat ty dveře. To už aj, vole, víc peněz najdu. Ne. Ale už mám hodně věcí rozbitých, tak bych to radši neriskoval. Jo, další policejní kár. Ty vole, tak... Ano. Co to bylo? Kosmetika. Víš, jako když ti někdo dá přes držku, aby ses mohl na make-upovat? Jo. Ale někdo mi volal. Tak. Medvídek, píšovej! No, jako docela dost aut tady. Já vím, ale jdi radši do té safe zóny. Končí to, ať mi zase jde. No, už mi se líbí noc. Shit. What the hell was that? No však ještě se běž podívat, ty kretén. Doc, it's Kyle Crane. Chris, what can I do for you? I just saw this freaking weird zombie. He's covered in big green blisters. It hauled ass as soon as it spotted me. You know anything about it? Not enough information, I'm afraid. But if you see another one, do let me know. Ono to bylo stejně jedno, takže jo, teďka můžu házet, ale přemýšlím, jestli radši víc atletický a vezmu větší damage, to je lepší, než házení nějakých sraček do dálek. Jo, počkej, ne, tohle, ano, slide. Ne, počkej. A slide. Když je to ale... slide, tak je tam zlomit. Ne, ale... Aha, toto je ten dropkick, tak to nevím, tak to asi možná ten slide, nebo... Musím mít ability na 400. Ale to bude v pohodě. Akorát nevím, za co dostáváš ty survivorský, určitě. Za den? Ne, za, no, asi jo, a za nás dostáváš jenom asi. Spike, what's going on? Something bad happened. We need to talk. Okay, give me a sec. Okay. JKMCKD. Yes, díky. A teďka už můžeme hrát to operaci. Škoda jenom, že nejsem u sebe doma. Hej, high five! Jo, taky, ano, zdravím všichni své fanoušky. Sice vypadají nějak mrtvě, ale to vůbec nevadí, potřebuje to trochu oživit. Hodím tam nějaký... něco. No to je zajímavý, tady ty věci se pořád doplňoval. Ty, taky bych chtěl mít takový autobus? Ne, vlastně nechtěl, abych chtěl pojízdný autobus. Vlastně tak, ne. Ale aspoň cokoliv jinýho pojízdnýho. Rusle! Au!
holí. Kámo, vidím tam holí baseballovou holí. Nevím, ale ptyčko od toho, od hajzlu to bude asi taky těžký, jo. No, se to hlavně dostat, no, na bázi. A se dostat na bázi. Opravit si zbroj. A chce se dostat na bázi čeho? Hydrovodíku. No, to je v podstatě jedno. Peroxidu sodného. Cokoliv. A hopla. Dead inside. Dead inside. Ne, dead inside. Takže co potřebuju na opravení této zbraně? Třeba této. Nebo já to můžu opravit? Asi jo, ne? Bože, jo, já to potřebuji jenom v těch metal šroty. Jo. A? Počkej, ne, tady máš nějaký ty kladivo, nebo co si měl. Jo, to je v pohodě. Tak ještě tady má jsem třeba nešel. Počkej, jdi se podívat tam. Co? Na co? Na co můžu, jak to tam máš značený, to modrý. Nice tits. Nice tits? And a nice day. And as always, have a nice day. To se má být podělat na to modrý, jo? Jo. To tady sis. What the? Zase si nedržel mezerník. Ne. Hej, pohřební služba, ale. Boj, to je ale hendusák. A když už tady seš, tam může jít. Ne, doprava, tady třeba na toho. Tady jsem byl. To nevadilo, on se tady znovu obnovil. Ne, za to. Tohle ti připadá jako lednička. No tohle, víš? Já, lednička. Sice nevím, proč dávají kávu do prdele do ledničky. A ještě tam bylo něco. Že musí být pořádně vychlazeno. Ne, to těch dveří v té místnosti bylo doleva. Ne, do té druhé, co tam bylo. No. A jsem dělal, že tam ještě co se bylo. Podhody. Aha, tam je dobrý. Nejve, sakra! Já za to nemůžu, to jsou ty mé instinkty, kurňa. Prohledám, prorabuju všechno, pak to prodám. Co je vymohlo? Si připadám, ty vole, jak Vietnamec, vole, prodám všechno, ponožky svojí vlastní babičky, jo. Ne. Kvary, kuka! No, kamo, z tebe za chvíli bude grilovaný kuře. Oh. Můžu se skryt do trubky. Nevadí, stálo to za to. Pro $5. A jo, to je někde tady. Jo, tam už jsou nechom, už ty kličky. Tak, a nevím, co si s tím můžeš vyprachit. A na to přijde. Jako to je tady toho víc. Já nevím. Co, teďka mi to jako ukázalo ve SAD, jo? Hlavně prosím tě, hlavně od toho sem. No, tak kdyby on nemáchal ze strany na stranu a třeba z vrchu. Bouchej mu do ruky, když ukazuju na hlavu. Ty vole.
to rozdělal? To jo, no. Jsme zda použili kartičku. Jak křičí, aaaa. Oh. Co je zajímavý, vyměříš na hlavu, ale odpalíš mu tělo a hlava zůstane skoro na místě. Shit happens. Zajímavá fyzika. Unreal Engine. Tohle. Jako Unreal Engine. To je asi těžké. Já už skrpěl. Hej, ale čukal jsem se na ten Unreal Engine, ty vole, to vypadá mazecky. Těším se, až se ho vyjdou nějaký hry. Ale když už jsme byli u toho, víš co to? A to je ten jejich Chrome Engine 5, nebo něco takového. Jo. Nevěděl. Ty únik. Navazí v cestě. Ty vole, tak ona si schválně stoupne na střechu vole auta, že chytne bronz, teď už je bílá jak stěna a ty ještě odkopneš, vole. Víš, jak prostě se tam dostávala chuděra? Asi půl minuty. Spike, what's up? Crane. First of all, you did great out there. From now on, if you need something, come see me. And to start with, use a UV flashlight and a remote control. You run up on a volatile, give him a face full of UV, or lead him into a trap which you can trigger with that remote. You got it? Got it. Perfect. Now for the bad news. Despite your efforts, Brecken's mission failed. Shit, is he okay? He's alive. But you need to get back to the tower. Jay called all the scouts in, and that means you. Okay. Wonder if I'll finally get to meet Brecken in person. Okay. Aha, až teď, takže po splnění mise. A nebo odemčení nějakých těch survival bodů, nebo prostě save house. Proto si od něho můžu. Takže byste mi třeba ne. Povolili možnost opravit si zbraně, to vole už asi. Hm. Jako já vím, že se zbraně opravuju takhle, ale je bez tak o něco horší. No určitě. To je jenom taková bomba. Ano, červená šipka. Shit, holy shit! Jde tady. Jenom to kopu. A pokud si nevšiml, tak do toho kope pořád. Ne, to nevšiml. Hello, jedeš doma? Ne, je u tebe doma. Ale zrovna se nemůžeš dělat doma. To zas děláš panoramu? No a pozdě. Za tebou je hned ta pádení. Bude tam káva nebo cíka? Ne, jenom play? Samolepky. Všude jsou mi skill pointy. Backpacker. Jo. Nebo booster. Booster to je co, že jsi zrychlejší? Jo. Naspeedovanější. Jsi na kreku. Jo. Na dávce perníku. Jo.